Milí přátelé, já bych vás chtěla co nejsrdečněji pozdravit z našeho města Styniště nad Orlicí, kde právě před malou chvílí proběhlo betlémské světlo. Toto světlo k nám doputovalo až z Betléma, z Palestiny, z místa narození Ježíše Krista. A já bych vám chtěla od tohoto světla popřát hodně radosti, naděje, pokoje a taky zdraví. Jsem ráda, že se nám tato akce tady vydařila, že opět jsme se mohli sejít, zaspívat si koledy, že také děti z mateřského centra Ratoles pod vedením paní Matuškové přišli a měli pro nás živý betlém. Děkuji všem, kteří přišli a já bych se o tu radost chtěla podělit s vámi a popřát vám všechno jenom nejlepší, nejenom k Vánocům, ale i do nového roku. Děkujeme, že jste, máme vás rádi.